Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu jsem tady s mým Endurokolem a vyjel jsem vlastně na street tady do ulic Olomouce a teďka čekám na kámoše, mám chvilku čas, takže to vidím tak, že ještě pojedu obět nějaký další spoty a uvidím, na co narazím, takže pojďme na to. Takže tady jsou schody. To, pojďme dropnout. Nádhera. Mega dobrý, ještě ty druhý. No a tady u toho bunkru máme víc variant, jak to projet, tady máme takovou zítku a potom ještě tady z boku se to dá skočit, takže si vyzkoušíme oba dva, každou tu variantu a uvidíme, no. Wow. Tak jo, tady jeden takový schody. Good. Tak jo, mám tady dublíček. Wow, kámo, tak teď jsem šel na doraz. Jsem trochu hodně jumpnul, no. No nic, a to už bude z dnešního videa úplně všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu rád za odběr, like, sdílení. No a já se budu těšit vašeho videa. Tak jezděte na kole a mějte se. Čus.